Mnoho seniorů, kteří podstoupili operaci šedého zákalu, má tuto zkušenost. V okamžiku, kdy si sundají obvaz, si řeknou: páni, celý svět se rozářil. Mají pocit, že se jim vrátil zrak z mládí, všechno vidí naprosto jasně, dokonce i brýle na čtení odložili stranou, ale dobré časy netrvají věčně. Po půl roce někteří dokonce i dříve začnou mít pocit, že něco není v pořádku, co se to děje, proč se mi zase začíná mlžit před očima. Nepovedla se snad operace, vrátil se mi šedý zákal. Začnou být nervózní, úzkostliví a zmatení. V dnešním videu si důkladně a srozumitelně vysvětlíme, co se skrývá za opětovným zamlžením zraku po operaci šedého zákalu. Operace šedého zákalu není doživotní pojištění pro vaše oči. Úspěch operace lékař tvoří jen polovinu úspěchu. To, zda budete i za 10 nebo 20 let stále vidět jasně, závisí z druhé klíčové poloviny právě na vás. Nyní si promluvíme o těch nejdůležitějších věcech po operaci, které jsou často přehlíženy a přesto jsou klíčové. Až to uvidíte, pochopíte, co dělat, aby vás toto těžce nabité světlo provázelo déle a dál. Než přejdeme k hlavnímu tématu, pokud vám záleží na zdraví vašem i vaší rodiny, klikněte prosím na tlačítko odebírat níže a zapněte si upozornění, tak vám neuniknou žádné další užitečné zdravotní informace v budoucnu. Zde se věnujeme pouze zdravotním pravdám, které vám mainstreamová média málo kdy upřímně řeknou. Pokud se vám líbí obsah, který sdílíme, napište prosím do komentářů. Je to pro nás ta nejvřelejší podpora v naší další tvorbě. Také uvítáme, když se v komentářích podělíte o své postřehy a zkušenosti. Mnozí si myslí, že operace šedého zákalu je prostě jen o tom, že se z oka odstraní stará zakalená čočka, tedy naše přirozená čočka, a nahradí se z brusu novou umělou nitrooční čočkou. Není to jako vyměnit starý objektiv u fotoaparátu za nový, aby byly fotky zase ostré. Tato myšlenka je správná jen z poloviny. Naše oči jsou mnohem složitější než fotoaparát. Nemají jen objektiv, ale také světločivý film, sítnici, centrální procesor pro zpracování obrazu, mozek a také různé kabely a součástky. Vy jste si pouze vyměnili zářivý nový objektiv, ale pokud váš film stárne a opotřebovává se, výsledné fotografie budou stále rozmazané. Umělá nitrooční čočka je sama o sobě velmi odolná a vydrží desítky let bez problémů, ale naše oční bulva je živý orgán, stále stárne a je ovlivňována dalšími nemocemi v našem těle, jako je cukrovka nebo vysoký krevní tlak. Operace je tedy jen zcela nový začátek, ne konec. Zamlžené vidění po operaci často neznamená, že se porouchala nová čočka, ale že ostatní součástky oka bijí na poplach. Když se po operaci zrak opět začne zamlžovat, první reakcí většiny lidí je: nepovedla se operace, vrátil se mi šedý zákal. Zde vám musím naprosto jasně a důrazně říci, šedý zákal se nemůže vrátit, protože vaše přirozená čočka, která se kalila, byla odstraněna. Už nikdy znovu nenaroste. Když se tedy nejedná o návrat nemoci, proč se vidění znovu zamlžuje? Podívejme se na 3 hlavní příčiny zamlženého vidění po operaci šedého zákalu. První příčina, zakalení zadního pouzdra. Toto je nejčastější příčina, odborně se nazývá zakalení zadního pouzdra, ale máme proto i lidovější výraz sekundární katarakta nebo druhotný šedý zákal. O co se jedná? Během operace lékař, aby měl pevné místo pro uložení nové umělé čočky, neodstraní celý tenký váček podobný celofánu, který obklopuje původní čočku. Ponechá zadní část tohoto pouzdra, kterou použije jako přirozenou oporu, do níž umělou čočku bezpečně usadí. Je to velmi chytrý design, naše tělesné tkáně však mají schopnost samoregenerace a růstu. Po operaci mohou některé zbytkové buňky na tomto zadním pouzdře pomalu růst a tvořit vazivo. Postupem času se za vaší zbrusu novou umělou čočkou vytvoří tenká membrána podobná matnému sklu. Teď už to chápete, že váš nový objektiv je sám o sobě čistý, ale okno mezi objektivem a filmem se zašpinilo a zamlžilo. Světlo nemůže projít, takže přirozeně vidíte rozmazaně. Výskyt tohoto zakalení zadního pouzdra není vůbec nízký, postihuje asi 20 až 30% lidí během několika měsíců až let po operaci. U někoho se objeví už za půl roku, u jiného třeba až po 8 či 10 letech. Záleží to na individuální konstituci, věku a aktivitě buněk.
Nejde o selhání operace ani o špatnou techniku lékaře, ale o velmi běžnou, přirozenou pooperační fyziologickou reakci. Mnoho lidí o tom neví a jakmile se jim zrak zamlží, začnou být nervózní a úzkostliví, myslí si, že s okem je zase něco v nepořádku, dokonce zbytečně utrácejí peníze za nové brýle nebo kapou různé oční kapky, což samozřejmě nepomáhá. Jak se tedy tento problém řeší? Je to složité, bude nutná další operace, můžete být naprosto klidní. Řešení zakalení zadního pouzdra je jednodušší, než si dokážete představit. Lékař použije techniku zvanou JAG laserová kapsulotomie. Stačí si sednout před přístroj, stejně jako při běžném vyšetření očí, opřít si bradu, otevřít oko a lékař pomocí přístroje přesně zamíří na tu zakalenou membránu a vytvoří v ní velmi malý otvor, kterým znovu otevře cestu pro světlo. Celý proces probíhá bez rezu, bez rány, bez krvácení a trvá jen pár minut. Je téměř bezbolestný. Mnoho seniorů má pocit okamžitého rozjasnění hned na místě a i hned se jim vrátí ten jasný a ostrý zrak jako po původní operaci. Po zákroku můžete jít rovnou domů a váš život není nijak ovlivněn. Zapamatujte si tedy první klíčový bod. Pokud jste po operaci šedého zákalu a váš zrak se jednoho dne opět zamlží, neděste se a nespěchejte si pro nové brýle. Správným postupem je okamžitě se vrátit do oční ordinace a nechat si lékařem pomocí přístroje zkontrolovat, zda se nejedná o prosté zakalení zadního pouzdra. Pokud je diagnoza správná, jde o malý problém, který lze vyřešit během několika minut. Děsivý není problém samotný, ale panika a odkládání řešení způsobené neznalostí. Druhá příčina onemocnění očního pozadí, tedy onemocnění sítnice a makuly, zdraví očního pozadí je to, co skutečně rozhoduje o kvalitě vašeho budoucího zraku. Vrátíme se k přirovnání s fotoaparátem. Objektiv, umělá čočka je vyměněn, okno za objektivem, zadní pouzdro je také vyčištěno. Ale pokud je samotný film pro zachycení obrazu již poškozený, myslíte si, že uvidíte ostrý obraz. Tímto filmem je naše sítnice a nejcennější klíčovou částí filmu je makula žlutá skvrna. Právě to je nejzranitelnější místo zraku u starších lidí. Mnoho očních onemocnění souvisejících s věkem se vyskytuje právě zde. Například věkem podmíněná makulární degenerace VPMD, která je hlavní příčinou slepoty u seniorů. Diabetická retinopatie u lidí s dlouhodobě špatně kontrolovanou hladinou cukru. V krvi jsou drobné cévy na očním pozadí již dávno zničené a plné děr. Krvácení do sítnice způsobené vysokým krevním tlakem, jakmile krevní tlak prudce stoupne, křehké cévy na očním pozadí mohou prasknout. Tyto problémy nezmizí jen proto, že jste podstoupili operaci šedého zákalu. Naopak situace se někdy může dramaticky zhoršit. V ordinaci se často setkáváme s takovými případy. Starší pacient s velmi pokročilým šedým zákalem, který před operací viděl jako přes 10 vrstev matného skla, naprosto neostře. Plný naděje podstoupí operaci s nejlepší umělou čočkou. Druhý den po sundání obvazu si však stěžuje lékaři: pane doktore, co se stalo? Mám pocit, že vidím hůř než před operací, obraz je zkreslený. Lékař mu rychle provede podrobné vyšetření očního pozadí a zjistí, že jeho makula již dávno začala atrofovat a degenerovat. Jenže před operací, protože šedý zákal byl tak hustý a fungoval jako klona, zakrýval i problémy na jeho vlastním očním pozadí, takže si jich nevšiml. Nyní, když byl šedý zákal odstraněn, se skutečný problém odhalil v plné nahotě. Proto je důkladné předoperační vyšetření očního pozadí a pravidelné pooperační sledování mnohem důležitější než výběr drahé umělé čočky. Pokud máte cukrovku, vysoký krevní tlak nebo vysoký cholesterol, musíte být obzvláště ostražití. Nemyslete si, že užívání léku na kontrolu těchto nemocí nesouvisí s očima, jsou úzce propojeny. Zdraví vašich cév v těle rozhoduje o tom, zda jsou cévy na vašem očním pozadí průchodné. Soustředit se jen na oči a přitom ignorovat nekontrolovaný krevní tlak je jako hasit požár a zároveň přilévat olej do ohně. Dále existuje stav zvaný sklícové zákalky. Mnoho lidí si myslí, že poletující černé tečky před očima jsou normálním projevem stárnutí, ale pokud se počet teček náhle zvýší, je to doprovázeno záblesky nebo pocitem, že část zorného pole zakrývá opona, může to být varovný signál trhliny nebo odchlípení sítnice.
To je akutní stav, který vyžaduje okamžitou lékařskou pomoc. Pamatujte si tedy, že zamlžené vidění po operaci nemusí být problémem objektivu. Často je to poškozený film. Operace řeší problém šedého zákalu, ale neřeší problémy stáří a nemoci. U starších pacientů a pacientů s chronickými onemocněními je zdraví očního pozadí naprostou prioritou. Třetí příčina, syndrom suchého oka, je to velmi častá, ale často přehlížená příčina, považovaná za drobný problém. Mnoho seniorů, kteří podstoupili operaci šedého zákalu, má tuto zkušenost. Po operaci mají pocit, že jsou oči neustále suché, drsné, jako by v nich byl písek a vidění kolísá. Často ráno po probuzení vidí jasně, ale odpoledne nebo večer se jim zrak začne zamžovat. To je syndrom suchého oka. Operace šedého zákalu je sama o sobě velmi bezpečná, ale během zákroku mohou dezinfekční roztoky, kontakt s přístroji a mikroskopické řezy na rohovce dočasně narušit stabilitu tenkého slzného filmu na povrchu oka. Tento slzný film je jako přirozené mazivo a ochranný film našich očí. Když je tento film nestabilní, je narušena první brána, kterou světlo vstupuje do oka, což přirozeně vede k rozmazanému obrazu. Toto zamlžení je kolísavé a dočasné. Když zamrkáte, může se na chvíli opět vyjasnit. Mnoho lidí se při tomto stavu opět začne obávat, zda se jim umělá čočka nepohnula nebo zda dioptrie nejsou správné. Ve skutečnosti možná jen potřebujete svým očím dodat vodu. Léčba syndromu suchého oka není složitá, stačí dodržovat následující. Pravidelně používejte umělé slzy. Nechte si od lékaře předepsat umělé slzy bez konzervačních látek. Důležité je používat je pravidelně, nečekat, až se oči stanou nepříjemnými. Syndrom suchého oka je jako suchá pokožka, potřebuje neustálou hydrataci, nečekáte, až popraská, abyste ji namazali krémem. Dbejte na detaily v životním stylu, vnitřní klimatizace a ventilátory by neměly foukat přímo do obličeje, nesledujte televizi a nepoužívejte mobilní telefon příliš dlouho, vědomě více mrkejte. Venku noste sluneční brýle, které chrání nejen před silným světlem, ale i před větrem a prachem. Před spaním oči nepřetěžujte, dopřejte jim dostatek odpočinku. Aktivně informujte lékaře. Mnoho lidí si myslí, že suchost očí je maličkost a stydí se to říct lékaři. Ve skutečnosti to musíte aktivně zmínit, aby lékař mohl posoudit váš stav a dát vám nejvhodnější doporučení. Zapamatujte si tedy, že pro jasné vidění není potřeba jen čistý objektiv, ale také dostatečně zvlhčený povrch oční bulvy. Pokud po operaci cítíte pálení, suchost a vaše vidění kolísá, začněte řešit syndrom suchého oka. To často vyřeší většinu problémů. Jak tedy postupovat po operaci šedého zákalu, abyste si udrželi dlouhodobě jasné vidění? Ve skutečnosti neexistuje žádný složitý trik. Klíčem je důsledně dodržovat těchto 5 věcí. Těchto 5 věcí rozhodne o tom, jak dlouho a jak stabilně budete vidět. První věc, pravidelné kontroly. Mnoho lidí si po úspěšné operaci myslí, že je vše v pořádku a přestanou chodit na kontroly. To je naprosto největší chyba. Přicházíte tak o zlatou příležitost včas odhalit zakalení zadního pouzdra nebo onemocnění očního pozadí. Doporučuje se chodit na pravidelné kontroly po měsíci, 3 měsících, půl roce a roce po operaci. Zvláště přátelé s chronickými nemocemi by měli frekvenci kontrol zvýšit. Pamatujte, že mnoho očních onemocnění v počáteční fázi nebolí ani nesvědí. Když si všimnete zamlžení, je často už příliš pozdě. Druhá věc, ochrana před silným světlem a sluncem. Po výměně za novou umělou čočku se oči stávají citlivějšími na světlo. Dlouhodobé vystavení ultrafialovému záření bez ochrany urychluje stárnutí makuly. Proto venku vždy noste sluneční brýle s UV filtrem nebo klobouk. Není to proto, abyste vypadali stylově, ale abyste chránili svůj drahocenný film. Třetí věc, osvojte si správné návyky při používání očí. Po operaci, kdy lidé opět vidí jasně, mnozí začnou oči používat na odvetu, sledují seriály, čtou romány, hrají si s mobilem déle než dříve. Pamatujte, že vaše oči nejsou stroje, potřebují odpočinek, dodržujte pravidlo 30 minut používání očí a 5 minut odpočinku. Během odpočinku se dívejte do dálky nebo zavřete oči, aby se oční svaly uvolnily. Čtvrtá věc, přísná kontrola chronických onemocnění.
Tento bod musím opakovaně zdůraznit. Vysoký krevní cukr, vysoký krevní tlak a vysoký cholesterol jsou 3 hlavní nepřátelé zdraví očního pozadí. Prosím, bezpodmínečně dodržujte pokyny lékaře, užívejte léky včas a pravidelně si monitorujte hodnoty. Nemyslete si, že oční problémy vyřeší jen oční lékař. Pokud nejsou dobře kontrolovány interní ukazatele, i snaha očního lékaře bude marná. 5. věc, důsledná každodenní péče. To zahrnuje stravu a životní styl. Jeste více tmavě zelené zeleniny a potravin bohatých na lutein, jako je kukuřice, vaječné žloutky, špenát a dodala. Ty fungují jako opalovací krém pro oči. Vyhýbejte se stravě s vysokým obsahem tuků, cukru a soli. Večer choďte brzy spát, aby se oči i tělo mohly dostatečně zregenerovat. Přátelé, když jste to slyšeli až sem, měli byste pochopit, operace šedého zákalu není cílová čára, naopak je to z brusu nová startovní čára. Úspěch operace vám jen pomohl odstranit překážky před očima a vrátil vás zpět na závodní dráhu. Ale to zda tento maraton za udržením jasného zraku poběžíte dlouho a stabilně nezávisí na lékaři, ale na vás samotných. Váš pooperační životní styl, vaše stravovací návyky, to zda chodíte na pravidelné kontroly, tyto zdánlivě malé věci kousek po kousku rozhodují o tom, zda budete i za 10, 20 let stále jasně vidět, jak rostou vaše vnoučata, nebo se opět ponoříte do světa mlhy. Dobře, dnešní téma o šedém zákalu končíme zde. Na závěr si shrňme nejdůležitější body dnešního dne. Prosím, vezměte si tyto body k srdci, protože na nich závisí, zda budete moci dlouhodobě vidět svět jasně a zřetelně. První bod, musíme si pamatovat 3 příčiny opětovného zamlžení zraku. 1. Zakalení zadního pouzdra. Pokud zjistíte, že se vám zrak pomalu zamlžuje, jako byste se dívali přes mlhu, nepanikařte. Pravděpodobně se nejedná o návrat šedého zákalu, ale jen o malý problém, který lze vyřešit za pár minut. 2. Onemocnění očního pozadí, zejména makuly. To je základ, který rozhoduje o kvalitě vašeho zraku. Zvláště přátelé s cukrovkou a vysokým krevním tlakem musí po operaci šedého zákalu věnovat zdraví očního pozadí dvojnásobnou pozornost, pravidelné kontroly a přísná kontrola krevního cukru a tlaku jsou nezbytné. 3. Syndrom suchého oka. Pokud máte pocit, že jsou vaše oči suché, unavené a vidění kolísá, je velmi pravděpodobné, že jsou vaše oči prostě příliš suché. Pravidelné používání umělých slz a udržování očí vlhkých je váš každodenní úkol. Takže abychom ochránili toto těžce nabité světlo, musíme si všichni pamatovat následující body. Zapište si pravidelné kontroly do kalendáře. Dokončená operace neznamená konec péče, pouze pravidelné kontroly u lékaře umožní včasné odhalení a řešení problémů. Považujte sluneční brýle za svůj ochranný amulet, když jdete ven. Ultrafialové záření ve slunečním světle je neviditelný katalyzátor stárnutí očí. Ať je slunečno nebo zataženo nošení kvalitních slunečních brýlí venku, je nejlepší ochranou pro vaše oči. Chronické nemoci těla jsou velkým problémem pro oči. Prosím, dodržujte pokyny lékaře a spravujte svůj krevní tlak a cukr. Když je tělo zdravé, oči dostávají dostatek živin a mohou vidět déle. Když jsou oči unavené, dopřejte jim odpočinek. Při sledování televize nebo používání mobilního telefonu si každou půl hodinu vzpomeňte, že se máte postavit, podívat se do dálky nebo na pár minut zavřít oči. Nedovolte, aby nadměrná únava vyčerpala váš drahocenný zrak. Stručně řečeno, operace vám dala nový začátek, ale vaše každodenní péče a údržba je klíčem k tomu, jak dlouho budete moci vidět svět jasně. Prosím, pečujte o toto těžce nabité světlo. Pokud si myslíte, že dnešní obsah byl pro vás užitečný, sdílejte ho prosím s lidmi ve svém okolí, kteří mají problémy se zamlženým viděním po operaci šedého zákalu. Možná i oni stojí na křižovatce mezi viděním a neviděním a vaše sdílení i může rozsvítit světlo. Uvidíme se v příštím videu.